Ahoj, ahoj, ahoj všechny, vítám, vítám u dnešního tady natáčení Natálku, kterou jsem poznala nedávno. A bylo to takové jako zajímavé, že jsem přijmula výzvu, já nevím, jestli z vesmíru nebo z Facebookové skupiny, protože Natálie nebo Natálka je expertka, dělá stejně jako já Access Bar, takže to máme stejně, ale navíc je somatický coach. Koučka, a to jsem si říkala, to bude zajímavé, jak to bude přes tělo, tak to je určitě něco pro mě, takže jsem se jí ozvala, že bych to chtěla jako vyzkoušet, a to jsem teda netušila, jaká lavina se mi spustí v životě. Tak já teda, než tě pustím ke slovu, tak spíš řeknu svý pocity, protože my jsme se domluvili na to první sezení a bylo úterý 9 ráno. A říkám, že mi se tam vůbec nechce, co mě čeká. A takový, jako kdyby to vnitřní já se prostě nějakým způsobem hodně bránilo. A teďka si říkám, nemám ani nic připraveného, nějaký zásadní téma, co bychom měli řešit. Ale ono to jakoby vyplynulo samo, což se mně jako na tom líbí. A myslím si, že celá technika je taková, jako že to vyplyne, jo. A taková intuitivní. No a když jsme začali zpracovávat to, co mě tam vyplynulo, já už totiž ani nevím, co jsme zpracovávali, vždycky to hnedka po té hodině zapomenu. Tak já jsem se pak na závěr cítila taková, wow, mě je tak snad o 20 méně. A jako vůbec nevím, že mám nějaký prostě, něco mě trápilo, všechno to je pryč. Takže prosím tě, co to děláš za úžasnou techniku, co takhle pomáhá lidem? Ale já to ráda slyším. Přijde mi, že je to velmi jako ten začátek je velmi přirozený, když jdeme do něčeho, co neznáme, tak se nám do toho moc nechce. Je to takové vystupování z komfortní zóny a napadlo mě, že možná to tvoje já tušilo, co se bude dít. A co se jedná? Ty jo. Pardon, já jsem začala chrapět. O co se jedná? Somatický koučování je to vlastně koučování, který bere v úvahu to, že vlastně je propoje, že je to celý propojený. To znamená mysl, emoce, tělo, všechno je to propojené dohromady. A proto ho vlastně to tělo do toho koučování zapojuje a může to mít právě úžasný efekt, ať už v tom, že nám to tělo může dávat prostě ty informace, a nebo že skrze to tělo vlastně můžeme už jakoby propisovat nějak ty změny, jo, že si třeba to tělo v rámci toho koučování vlastně jakoby projde tou změnou. A pak vlastně, když člověk v tom svém životě začne procházet tou změnou, tak je to mnohem jednodušší, protože v tom těle už je to tak nějak zaznamenaný. A přes vlastně to prožití si toho v rámci toho koučovacího sezení. A přesně to je to, co vlastně mě na tom somatickém koučování oslovilo, když jsem se rozhodovala, do čeho se pustím, že je to prostě propojený s tím tělem. Protože naše tělo je neuvěřitelně moudrý a je určitě super ho prostě zapojit, protože nám může hodně přispět. Jo, to jsi řekla moc hezky. Já jsem ráda, že jsem dopředu jakoby vůbec nevěděla, co mě čeká. Jo, že jsem říkala, no tak hele, tady Natálka je sympatická, dám na svoji intuici a jdu do toho. A pak, když jsme to začali tak jako rozebírat, tak nevím, jestli můžu prozradit, že jsme tady měli tři židličky, na které jsem si sedala. A to bylo taky trošku, mě to připomínalo taky jako konstelace, jo, a důležité bylo, jak já jsem se prostě v různých těch pozicích jako cítila. A tak to už mě úplně po těch zádech jako šly různý teda jako pocity. A já mám i pocit, že tak, jak to tělo se jakoby pročistí nebo prostě přijme nový impulzy a zbaví se toho starého, že jako kdyby to tělo se převibrovávalo a já prostě nastoupila nějaký nový proces, ale nevím, jestli to mám jenom já,
A při tom prvním třeba se mi spustila rýma a předtím jsem prostě rok vůbec rýmu neměla, ale cítila jsem, že tam moje duše asi potřebuje se tak vyplakat a něčeho se zbavit. Tak mě to tak jako přišlo, že prostě i to tělo teda dalo najevo, hele, tak jsou tady daleko víc, než třeba já jsem dávala předtím. Jo, já k tomu jenom doplním, že vlastně je to velmi individuální. Každý to sezení probíhá jinak, u každého sezení se používají jiné techniky, tak jak to vyplyne vlastně z toho, co ten člověk řeší, co potřebuje a vlastně i jaký je. A tohle byla vlastně, je to jedna z technik, která se v rámci koučování používá, nazývá se to technika tří židlí. Protože jsou tam tři židle. A určitě v rámci té techniky, tím, že se tam vlastně člověk dostane do, posadí se do těch různých rolí nebo třeba různých částí sebe sama, tak skrze to vlastně získá ty informace, které by jinak v hlavě nevymyslel. Jo, a kolikrát stačí opravdu, když se třeba nedaří na něco přijít, tak stačí úplně jednoduše si třeba jenom přešlápnout. Prostě, že ten pohyb, jo, to, že si tam přesedneš na ty židle, to, že vlastně se rozhodneš, že ta židle bude něco reprezentovat, tak skrze to vlastně se potom k tobě můžou dostat ty informace, které kdyby si nad tím jenom přemýšlela, tak by k tobě prostě nepřišly. To chci jako teda chci tak jako odsouhlasit, protože když si vezmu, že já jsem se nějak na ty hodiny jako nepřipravovala a vždycky jsem říkala, ono mě to jakoby přijde a pak na tu jednu vlastně jsme se začali bavit o mém snu a ono z toho vyplavalo nebo se ukázalo úplně prostě takový hluboký téma, jak se tam škrábu do toho kopce, úplně to vidím. Ale normálně by mě ta hlava tam jakoby nepustila, jo? Že až přes to naše povídání, a to můžu říct, že seš v tom jako prostě úplně jako úžasná a trpělivá asi, že prostě jsme se bavili a ty těma otázkama úplně nádherně jakoby ten prostor úplně celý otevřela a já jsem si i sama jako hodně věcí uvědomovala. A to bylo takové jako aha, jo, takže pro mě to bylo opravdu takový jako hodně očistný a jsem ráda, že přes to tělo to tak jako hezky plyne, jo. A my jsme se s Natalí domluvili, že já ji pozvu, natočíme tady tohle video a vy byste měli možnost se seznámit s touhle úžasnou technikou. Já pod video dám určitě na Natálii kontakt, abyste se jí mohli už sami ozvat a vyzkoušet to, co ona vlastně dělá. A já se tě zeptám, jestli chceš ještě na závěr něco říct, jakým způsobem prostě se ještě mají spojit, nebo říkat všechny slova, jo. Dobře, já jenom ještě doplním k tomu, co jsi říkala posledně s těma otázkama, to je právě to úžasné kouzlo otázek, že otevírají ten prostor. To je to, co mám na tom koučování. A i jak jsme mluvili o Access Bars, takže třeba těch nástrojích Access Consciousness ráda, že ty síla té otázky a toho zůstat tam otevřený, že se může prostě objevit cokoliv. A co prostě bude v danou chvíli přínosem. A s tím, jak jsi přišla s tím svým snem, tak mě vlastně jako kouče tohle hodně pobavilo, protože jsem si říkala, ty jo, tak co budeme koučovat na nějakém snu. Ale je to celý o tom zase jenom věřit tomu, že vlastně ten člověk ví, co to pro něj znamená a pomocí těch otázek mu vlastně pomoct se si to uvědomit. Jo, že vlastně já nepotřebuji vůbec umět vykládat sny. Mně stačí jenom důvěřovat tobě, že ty víš, co pro tebe ten znamená a vlastně pomoct ti to objevit. O tom to celý bylo to krásná práce, musím říct. Co bych Vzájemná ještě... důvěra bych tam řekla, že to opravdu se tak jako rozprostřelo, já si toho moc vážím. Tak, jinak... Možná bych ještě úplně na závěr doplnila, že je to úžasná metoda, ale určitě není jakoby vhodná úplně na všechno. Jo,
vždycky u koučování je prostě potřeba, aby ten člověk jako věděl a byl schopný převzít jakoby zodpovědnost za sebe a za to, co vlastně v tom svém životě tvoří a být si toho vědom. A protože někdy prostě jsou lidi v takových těžkých situacích, kterými prostě to koučování nepomůže a je to třeba spíš na tu terapii. Takže to je jenom taková informace, že prostě opravdu koučování má nějaký své vymezený jakoby pole působnosti, kde může pomoct. A není to prostě úplně všude. Tak jak se říká, že všechno není pro všechny, že každý si máme najít pro sebe to nejlepší. Tak já jsem vděčná tady všem těm vesmírným bytostem, nebo který mě teda vyslali za Natalii, takže já touhle cestou děkuju a moc si vážím toho, že jsem to mohla takhle s Natalii prožít. Takže děkujem za Jo. pozornost a věřím, že Natálii se budou klienti teďka jenom hrnout, protože opravdu je skvělá. Děkuji moc, Vlasto, děkuji.